A máme to tady. Kapitolu 3. O můj bože. Jdeme to zapnout. A už se nemůžu dočkat. Sice to točím 19:22, ale ještě jako, hele, nechám vám tu kazetu, já jsem to už jednou točil, akorát já vám ukážu, přesto jsem se nemohl dostat, mě to nějak blblo, nebo nevím. Tak já jsem to potom hrál ještě jedno a už jsem se přesto dostal, tak jsem to vypnul a teď to jdu hrát znova, protože samozřejmě toho nebudu hrát bez vás samozřejmě, takže dobře, máme tady Poppy Playtime Chapter 4, jakože tady máme dole 2025, Mob Entertainment tady dole a tady máme Poppy Playtime Chapter 4, který ještě v žádné kapitole takhle nebyl napsaný, jo. A tady máme, no, jak můžete vidět už tady, jo, Save Heaven, tady máme prototypa Poppy Plan, Playtimes Making, já nerozumím moc. Každopádně tady máme oči a těma očima nás sleduje Harley Sawyer, takže tady máme nějaké kamery ze hry, jo, jakože z té mapy. Samozřejmě já si dávám novou hru, abych si to dal ještě jednou s váma. Točil jsem to asi 4krát nebo kolikrát. Jo, to jsem taky poslouchal. Tady máme prostě 2 děti. A tady máme Dowie the Doughtmana, takže jdeme si poslouchat písničku. Dowie the Doughtman! Yeah, to je krásná písnička. To bylo i v tom traileru na začátku. Call the number on screen and order your Dowie today. Order now while supplies last. Shipping and handling costs may vary. Do not ingest or any products in the Dowie box. What's the time? Jaký je čas, co? To se nedokončilo? Já počkej vlastně. Nedělej, že to hraješ poprvé. Tady je ta hračka, Dowie the Doughtman. There's a card too, dear. Open the card. To je jedno. We're going to the Playtime Factory? That's right, honey. Yes! Oh! Tady jsou už té Playtime továrny tady. Stay right here with that. He's not listening to a thing I say, is he? Not even a little bit. Jo, teď tam přišla nějaká hračka zabíje a hádě do ten drtičky nebo co tam bylo. What, kam? Ale hodně, jako, děti jsou mrtvé, to není úplně ale dobré. Poppy Playtime Chapter 4. To je dobré. Save Heaven, máme tady Save Heaven, neboli útočiště, ano, takže máme tu Save Heaven, útočiště. Neboli útočiště, jakože to je česky to je útočiště prostě. Máme tady ten loading a teďka něco uvidíte. Pojď. No. Poppy. Hold on, Kissy. To Poppy. I'm coming. Listen. To Go on je. ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan. Not because of me. Just be careful. Down here, it's not like anything you've seen above. Je to peklo. It's not trying to hide what it is. It's hell. Teď je to peklo. And Playtime wanted it to be. Je to. But we have allies down here. Get to them. Jo, tady se mi to trochu seká, potom se mi to sekat nebude. Jako bude se mi to furt sekat, ale ne zas tak tolik. Co se tady na mě díváš? Poppy! Kam to jdeš? Ne! Nenechávej mě tu! What? Jo, dobré, vlastně, no to je jedno. Hele, jak získat baterku do toho? Ona je na tamtom místě, jo. Samozřejmě klasicky
switchovat zbraně, akorát trošku už jinak. Takže podle mě tady toto lepší switchování. Ne zbraní, ale ruk. Nevím, proč říkám zbraní. Zbraň, jakože ta flare gun je zbraně. Ale teď vám něco ukážu, jo? Ta flare gun má teďka jednu nevýhodu, dívejte. Že prostě vy vystřelíte a ona se to bude kutálet. Což jako není to pro mě úplně dobré, ale strašně rychle se to zase nabíjí, což je, to je zase výhoda, že? To je zase výhoda, ale ta flare gun hnedka zmizí třeba, jakože ten flare. Dobré, hele, tam byla to, už víte, jak se toto, tak, teďka, já vezmu toto a já vám ukážu za chvíli, kde jsem se nemohl prostě dostat, jo. Tak, tady si samozřejmě ještě vezmu, hele, tady prostě, tak, tady si vezmu toto a když si otevřu inventář, máme tady máme klíče, kde nemáme žádný klíč, potom tady máme kazety, taky nemáme žádnou, ale tady už máme tuhle notu, Red Smoke, akorát já tomu nerozumím, takže ať se to přečtete u nějakého jiného youtubera, třeba Ikona, mám pocit, že už vydal nějaké video, nebo aspoň doufám, a potom jak skončím toto video, tak se podívám na tomto video, doufám, že to bude video, kde už jsem skončil, jakože víte co, že třeba jsem šel trochu dál než on, tak doufám, že to tak bude, že jsem šel dál než on, aby se nemusel podvádět. Ja. Přes tohle jsem se dostal. Tady máme Picky Pigho mrtvého, Picky, budeš mi chybět. Dobré, já jsem si žral všechny z Smiling Critters, to nebylo úplně hezké. Jo. Každopádně Catnap je mrtvý, jo. Catnap je mrtvý. Což je jako, je to dobré, jako nevím, jestli to je dobré, ale jako Catnap byl dobrý, nebyl špatný, ale byl dobrý. Jo. A teď vám ukážu, přes co jsem se tady nemohl dostat. Nemohl jsem se dostat přes tady tohle, jo. Ale potom jsem dal pravou ruku a už to šlo, jo. Takže zkusím. Ne, takže tahle levá nefunguje, jo. A když se rozběhne, já potřebuji se úplně rozběhnout. What? Komu ale tohle šlo? Komu proč? Co to šlo? To co to je? Komu ale ono to šlo? Komu? Jo vlastně, já jsem udělal ještě jednu totiž věc předtím. Já jsem udělal ještě totiž jednu věc předtím, já jsem totiž tak trošku... Ale tak trošku jsem se možná podíval na Ikonové video, no dobře, už to vydal, no, přiznám se. Ale jako trošku jsem se kouknul, jenom tam tu jde, kde to udělal tamto. Ale jinak... Zkusil jsem si šáhnout na ten, jo, Red Smoke, jsem na to zapomněl. A potom to šlo, tak zkusím to, jo. Zkusím to na 2 ruce. Takže... Tak... Je dobré. Dobré. A já jsem šel tu. Tak. Tak. A tady jsem začal šahat. Tak. Jo. Takhle ne. Tak, a tady jsem ještě šáhnul na nějaké ty. Jo. Dobře. Teďka půjdu zpátky a uvidíme, jestli to bude fungovat. Protože mě to první nešlo na obě ruce. Ale potom, co jsem to udělal, tak mi to šlo, takže... Dobře, takže tady se pokrčím samozřejmě. Tak. Teď se rozběhnu. Tak, dobře, tak. Teď se rozběhnu odsud. Musím to dát. Ne, nejde to. Jak to, kamu? Počkej, já jsem to vlastně ještě tu. Tak, dal. Dobře. Potom... Ne, nejde to, takže... Musím to ještě jednou. Kamu, ale... Vyhy, jakože why, proč? Nic to prostě... Nic prostě nefunguje. Já nevím proč. Hele, já zkusím ještě držet u toho i mezerník.
Jestli by to šlo třeba ještě i s mezerníkem, jo? Ne, nefunguje to ani s mezerníkem, prostě nefunguje. No to prostě nefunguje. Kamo, proč to nemůže fungovat? Kamo, já tam prostě chci jít. Yes, dobré, už se mi to podařilo. Takže, kamo, tam bojuje Kissy. Tam bojuje Kissy Missy s prototypem. Myslím, že s prototypem, kamo. Dobré, už jsem si myslel, že to je kamera, přes který nás sleduje Harley Sawyer. Checkpoint 1A. Mě by zajímalo, kdy tady budou vězení. Mě by zajímalo, kdy tady budou ty... já už jsem zapomněl. Jo, puzzle. Počkej, máme tady nasednout do toho? Nemáme. Což je velká škoda. Jo, přiznám se, tady už jsem to neviděl. Každopádně, to asi máme přeskočit, ne? Hádám. Takže... Ne, tady ještě něco brání. Dobře. Tady to taky budu muset pochopit. Tak. Ale ten máme zase ten red smoke, ale to asi nebude nic tady tím. Počkej, nemáme. Nemáme to zase. A nemůžu jít na to, já chci na to. Já bych docela rád na to šel. Kamo, ale docela bych rád věděl, co mám dělat. Jakoby já tak trochu nevím. Takže... Zkusím jít tu ještě. Ne, já musím jít zpátky, jakože tady musím jít. Ale prostě, omlouvám se za to trošku sekání tady. Jo, počkej, aha. Kamo? What? Aha, toto je úplně jinačí. Aha, to je dobré, už jsem si myslel, že jsem nějaký menší trochu. A tady se na mě to trošku seká víc. What? Jo, aha. Takhle, že se to dobře. Pojď. Máme tu kazetu, konečně, máme tu kazetu. Dobře. A kde je kazeta? Jo, tady je kazetka. Trošku se mi to seká, tak se otočím pomalu. Hele. Kazety, jo? Kazetku si dáme. Dáme si Ečko, radši to bude lepší. Flare gun safety video. Takže to bude tutoriál na tu flare gunu. Dobře. To ani není filové. Flare gun. Jo, to je to, tam to vlastně. Jo, to je to, že si prostě můžu posvítit. To je to, že si vlastně můžu posvítit. Dobře. A tohle nevím. Teďka. Dobře. Já moc jako takhle ještě anglicky neumím. Ale mám pocit, že to ukazovalo prostě to, co jsme dostali, jakože, dostali jsme to tam, v té kapitole 3, ale já myslím, že to není nějaký tutoriál na nové. Jo, počkat! Ne. Jo! O můj bože. Ne, tohle je na tom, z toho obrázku. O můj bože, tady jsou všechny tyhle hračky. Fuj, kamo, na čem tu chodíme? Kamo, ten zvuk, na čem chodím, to je hnusné. Já doufám, že tu nebude hnedka nějaký ten... Co? Už jsem zhlekl. Já doufám, že tu nebude nějaký jumpscare už, protože tady byl Japa Chops, nebo jak se jmenoval. Nevím, jak se jmenuje. Pomoc? Ne. On tu někde je. Come on, ne. Dobře, tak já se za chvíli dostanu jumpscare.
What? Come what? Kamu jsem se ulej. What? Kamu what? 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 Pomoc! Pomoc! What? Ne, mě zabijou! What? Kam jsem se to dostal? Kamu Eli, jak ten mám kolem sebe to černé. Krev prostě, to je dokonalé. Ne, ne, další jdu. Mám najít, ne, kámo, já nejdu zpátky. Tam zase po mně ty hračky půjdou, určitě, kámo. A hlavně tady se mi to i trochu seká. Takže to je ještě horší. Dobře. Hodně se bojím. Jak jsem viděl, tak tady už budou jumpscary hnedka. Tady je hodně velká tma. Počkej, aha. Jsem si myslel, že to je nějaká cesta. Náhodí. O, dobré, tak. Došli tu po mně jenom ti malí hagísce. Dobře. Mě to úplně seklo. Ne, mě to vyhodilo. Mě to crashlo. Neřešte, prosím. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě si dáme potom další díl. A zatím čau.